Týnci nad Labem si dali sraz příznivci malých motorových člunů na akci zvané Víkend na vodě. Marina Týnec, to je takový naše domovský sídlo speedboatů. A je to překrásná marina. Je to prostě moc překrásný prostředí, protože pan majitel se tady o to bezvadně stará. Je tady kotviště lodí, je tady hospůdka, je tady možno pořádat team buildingy, je tady možno prostě jet s lodí až řeknu do Chvaletic, což je na jednu stranu, a do Hamburku a do celého moře až na druhou stranu. A co to speedboat je? Je to taková malá motokára na vodě a v podstatě ukazujeme všem lidem tady, že si mohou do toho sednout, že ta loď jede, že to prostě je zážitek na vodě adrenalinový, který jim poskytne lodička i takovýchhle malých rozměrů, jako je náš speedboat race 250. Super mazec, to jezdí to fakt rychle. A může na něm jezdit každý. Pokud tam dáte motor, který má vlastně do 4 kW výkonu. Pokud překročíte tuto hranici, musíte mít samozřejmě už řidičský průkaz toho vůdce malého plavidla. A tam už můžete tuto malou loď vybavit motorem až 20 koní. Viděli jsme zde i vícemístné lodě. Speedovou 249, což je tamhle ta malá oranžová lodička, která může mít motory od minima vlastně až do 20 koní. A další pak pokračuje čtyřmístnej speedobot 360, to je tato bílá lodička, která je vybavená zrovna maximálním výkonem motoru 50 koní. Vidět jsme mohli i spojení lodě a vodního skútru. Speedobot 440 jetsky a je to loď, která má vlastně do jehož skeletu lodě zajíždí vodní skútr a vlastně vodní skútr je jakási pohonná jednotka lodě. A pokud použijete tohle plavidlo, tak vlastně vodní skútr je pouze motor ty lodě, takže vy s tím vodním skútrem můžete v té sestavě člun a vodní skútr jet po Labi, po Vltavě, po přehradách, prostě všude, kde je normální plavba skútru zakázaná. Tuto jízdu si vychutnal i náš kameraman.